Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další video z OMSI 2. Jsme tady na mapě Krumen Up 2019 a dneska si zajedem s tímto manem městskou linku C41. Takže jdeme na to. Takže jak jsem říkal, tak máme tu tady tenhle man, Lion City, Lion City A21. Je to teda solová 12-metrová verze. Tenhle autobus by měl být dostupný v peku s mapkou Bad Hügelsdorf. Je to vlastně DLCčková mapka na Steamu, takže je potřeba si zakoupit tu mapku pro tento autobus. Nevím, jestli je ke stažení někde volně, ale nemyslím si, protože fakt je k té mapě. A tady pro tuhle mapku Krumen Up, tak už v základu s touhle mapou dostanete tady krásný repainty, kompletní repainty i vlastně s interiérem udělaným, takže úplně paráda. Tak, my máme za cca půl minutky odjezd, takže my si nastartujeme. A můžeme teda vyrazit. Dneska pojedeme, je to cca 20 minutek. Tady tahle trasa, takže to není zas tak dlouhý. Je to ta linka C41, městská linka 41. Na těch panelech bych měl mít asi napsaný i to C-čko před tím číslem 41, ale bohužel se mi to tam nějakým způsobem nepovedlo naklikat, takže Hello. Když se podíváme, tak tam mám pouze 41 a jdeme do Stuttgarten. Tak už máme odjezd. Pojedeme teda přes hlavní nádraží. Tak, paráda. A my teda můžeme vyrazit. Doufám, že tady bude fungovat i nějaký teda hlášení. Mělo by mít automatický hlášení tady ten autobus. Jak mapku Krumen Up jsme už jeli. Jeli jsme vlastně v tom Chebu. Friedrich-Ebert-Straße. S Mercedesem, ale tady je to trošku něco jiného. Tohle je ta vlastně německá část mapy. A je to tady hodně pěkný. Už jsem to tenkrát jel, někdy kdysi dávno, tady tu linku 41. Haló. A fakt je to tady pěkný. Chtěl jsem původně zapnout i prodej jízdenek, ale bohužel teda se mi to nějak nepodařilo zprovoznit, protože když jsem klikl na vrácení peněz, tak nebo na kasu, že jsem z kasy chtěl vrátit peníze, tak se mi celý autobus nějak zabugoval, takže jsem to radši vypl. Tady máme pěkně teda v kopcu zastávku. Uvidíme, jak se tenhle autobus rozjíždí do kopce. Ale neměl by s tím být úplně nějaký problém. Jinak taky zajímavostí jsou tady ty velký výklopné dveře. To se mně líbí, ale myslím si, že to zabírá zbytečně moc prostoru venku. Takže ty posuvný dovnitř by byly asi daleko lepší. Von der Tannstraße. Tady je to fakt hodně do kopce. Nenajet na obrubník, tady máme zastávku tak nešikovně v zatáčce. A
Ale to je, jezdí se s tím autobusem fakt jako hodně pěkně, no. Převodovka taky řadí pěkně, tak jak má. Všechno jako paráda. Tak, ještě na oranžovou. Jo, a tady si vlastně pamatuju, tady jsou docela úzký pruhy, jak můžete vidět. Tak se tady vlezeme s tím autobusem. No, už najíždíme zadkem na ten obrubník. Nebo dřeme teda o obrubník. Takže musíme trošku jet na té středové čáře. Tag. Haben Sie nicht sowas wie eine Heizung hier im Bus? Ist ganz schön kalt hier. Tady máme zimu, jo. Tak to se jenom podívám. Já přesně teda nevím, kde se tady zapíná topení, ale asi bych typoval, že někde tady. Když to dáme. Počkat, musíme tady zapnout teplej vzduch. Jo, to asi je jenom pozice tady u nás. Takže když tady zapneme teplo, tady zapneme trošku takhle to foukání, tak by to teoreticky mělo topit. Uvidíme. Tak já mu tam nechci úplně najet, ale budu muset. Tak tady máme asi nějakou věznici teda, to tak vypadá. Že jsou tady i ty věže, ty hlídací. Tak, minutka zpoždění. To je akorát, protože aspoň to můžeme tady trošku rozjet. Nemusíme si úplně hlídat prostě ty časy. Můžeme tady jet hezky plnou rychlostí, 50. Ich grüße Sie. Trošku tady, trošku pozor, ať tady neštrejchnu do těch aut. Dobrý. A tady už se pomalu, ale jistě dostáváme k tomu hlavnímu nádraží. Nebo tady je teda ještě nějaká stanice, mám takový pocit. Ne, tohle je jenom most, po kterým jezdí ten vlak, ale není tady stanice, aha, ok. Ale myslím si, že ještě tak 3 zastávky a budeme u toho hlavního nádraží. Tam se vlastně setkává většina linek autobusových na téhle mapě. Takže tam je takový přestupní uzel velký. Aha, to je naklánění, to nechcem. Světláky nebudem zapínat. Minutka a půl zpoždění, no, pěkně. Jinak ty meziměstské linky a městské linky, tak jsou tady barevně i odlišený. Jak vidíte, tak tady je linka C41, C44 a má to zelený označníky na zastávkách a ty meziměstské mají potom teda červený. Nebo takový vínový.
Ohio. Oh. Říkám, tady ten autobus docela takový široký, fakt se mi zdá, protože musím jít hodně u té středové čáry. Takový zajímavý. Furt najíždím na ten obrubník. A nebo sedíme fakt hodně jako vlevo, no, nevím. Mě zajímalo, jak poznám, že někdo jako vystupuje. Schválně zkusím otevřít zadní dveře, jestli někdo nevystupuje. No je dobrý, tak to máme v pohodě. A asi by se nám tady rozsvítilo to žlutý tlačítko. Tady vedle těch dveří. A možná i něco na té palubní desce. Ale je teda zvláštní, že ještě nám nikdo nechtěl vystupovat. Na tom nádraží asi bude vystupovat hodně lidí, no. Weinpromenade. Hallo. Teda tady ty zvuky těch ptáků, to je... jsou docela hlasitý. A, tak takhle to zní, když nám někdo chce vystupovat. Tady na ty semafory máme od začátku docela štěstí, jako no. A tady teď jdeme teda podél tratě. Železniční tratě, takže... za chvíli už nás skoro čeká hlavní nádraží. Ještě dvě zastávky a dvě... a už je hlavní nádraží. Tak, tady vzhledem k tomu, že není ostrůvek, tak bychom to mohli naklopit, ten autobus. Tady vidíte tu železniční trať. A my když se tady podíváme, co tady všechno jezdí teda za ty linky, tak je tady ten vínovej označník, tady všechny ty linky 150, nebo to je I. Jako Intercity, jasně. I51, 52, 53, všechny končí na hlavním nádraží. A pak tady máme Shuttle. 33, 31. Ani fakt nevím, kam jako ty Shuttle jezdí, ale jeden ten Shuttle by měl být vlastně z toho Chebu, se mi zdá. Že jedna ta linka by tady měla být z toho Chebu. To si někdy si zajedem, no, na to se taky těším. Ještě vymyslím, jaký si tam vezmeme autobus. A možná vysokopodlažní krozvy. By taky byl dobrý autobus, tím jsme ještě tady nikde nejeli. Dvakrát jsme měli ten krozvej nízkopodlažní, ale vysokopodlažní krozvej jsme ještě na videích nikdy neměli, takže...
A tak tady jsme neměli štěstí teda. Tak a teď já přesně nevím, jestli pojedeme po tom vnějším nebo vnitřním pruhu. Protože tam se to tak jako rozděluje, protože nějaký linky tam teda končí, nějaký jedou dál, ale my tím, že jenom projíždíme, tak bychom měli jet po tom vnějším, ale to uvidíme podle navigace. A tady, co si teda pamatuju, tak je ta červená docela dlouhá. No. Takže tady si asi chvilku postojíme. Ale jak jako vidíte, tak tady to centrum okolo toho nádraží, tak je prostě pěkně udělaný. Celá ta mapka je prostě fakt krásně udělaná. A je úplně jedno, jakou tu linku jedete. Fakt je to tady pěkný. Ještě mají zelenou. A už by nás to mohlo teda tak pustit. A tam už auto zastavilo. Tak co, už nám to dá zelenou. Tak asi ne. A jo, už. Jo, my teda pojedeme po tom vnějším, jak jsem říkal, protože ty shuttly a Intercity tady končijou. Asi vlastně můžeme tady do toho, to by měl být asi jakoby buspruh. A zastavujeme teda až tam na konci. Hodně lidí nastupuje, ale nikdo nechce vystupovat. Halo. Ale otevřeme to, kdyby náhodou se někdo rozhodl. Servus. Guten Tag. Moin, moin. To ještě stihnem. Tak, máme 3 minutky zpoždění, takže bychom měli trošičku jako jet. A ono tady je to zastávka za zastávkou, no. Ale oni jsou teda pořád tady asi 2 pruhy. OK. Tak my jedeme rovně. Semka teda můžou jenom autobusy, nebo jenom městská hromadná doprava. No, zastavil jsem trošku nešikovně. Halo. Ale tak to přežijou. A ještě tady někdo je, OK.
Jak vypadá to, že tady máme semafor pro autobusy, tak k němu najedeme, aby nás zaregistroval. A máme hned volno, no tak paráda. Tak tady máme 30, tady je nějaký centrum. Vypadá to tady fakt moc pěkně. A i hodně objektů tady je, takže je to tady prostě jako i živý, no. Halo. Autobus nám trošku skáče, jak jsme na těch kostkách. Tady prostě víc jak 30 s autobusem fakt jako ne, no, protože tyjo, tady je to fakt natěsno docela. Jako dá se to tady úplně v pohodě projet, jo, ale s kloubákem bych tady asi jet nechtěl. Hodně lidí nám tady vystupuje. A už asi dobrý. Takže zavřem. No, máme ještě pořád dost jako lidí vzadu. Ale už tam na počítaču vidím, konečnou zastávku, takže úplně poslední. Takže už to nebude trvat zas tak dlouho a dojedeme na konečnou. Tak zleva dobrý. Zprava prčíc auto, tak to jsem si najel fakt blbě. Ten teďka kvůli mě asi neodbočí. Objede mě. Jo, dobrý. My si tady budeme muset trošku víc najet. Nadjet. Tak, v pohodě. Je totiž pravda, že přes ty dveře jde někdy fakt blbě vidět, ne? Do té zatáčky. Haló. Je dobrý, jak je to tady vykrojený v těch, křižovatkách, aby se ten autobus tady mohl hezky stočit. To je super. To taky moc nikde nebývá. Tady jde vidět, že trošku mysleli na ty autobusy. Ale. Tak, nikdo nenastupuje, takže otevřem zadní dveře. No vypadá to, že teda tahle linka končí takhle někde v centru. To je nějaký tady historický centrum toho Krumenábu. Tak tady bohužel teda
ještě trošku popojedu, ať jsme u toho obrubníku. Servus. Hallo. A příští zastávka je teda konečná, no, tak dojedeme s nějakým 4minutovým zpožděním. Což teda není úplně málo, ale jak jste mohli sami vidět, tak to prostě víc nešlo nahnat ten čas. Stadtgarten. Bitte beachten Sie. A zase tady hezky to vykrojení a ten autobus, ale tady stejně ho moc teda nevyužijete, protože stejně tady musíte takhle dávat pozor na tu značku. No, stejně jsme najeli na obrubník vpravo. Ne. No, dobrý. Jak kdyby nemohl chvíli počkat, jo. Já doufám, že jsme měli jet doprava, ale asi jo. Jo, dobrý. Jsem se teď úplně lekl. Jsme jeli blbě. Tak, tady máme konečnou zastávku, takže hezky zastavíme. Necháme vystoupit, no a jsme teda na konečné. Takže já si vyřadím, otevřeme si přední dveře. Zadu ještě nevystoupili, tak je necháme vystoupit. Tak. Zabrzdíme si to, vypne motor. No a jsme tady na konečné. Takže jo, tak to by bylo teda pro... tady chci hezký pohled. Ten autobus a do baráku. Tak. Tak jo, takže to by bylo teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like a dejte odběr pro další videa. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.